rovná se to výhradně nikoliv podle výkonu motoru, ale podle to zjednodušeně velikosti vozidla, to znamená rozvor a rozchod náprav. Kategorie S4 je specifická v tom, že to kategorii musíme rozdělit na dvě. Vozidla jsou stejného rozvoru a rozchodu, tak mají obracení dráh, máme tam sklatečky, nebo jak si máme zase pak tam máme DTčka, takže přívěsů, to jsou kategorie. Ale také směrem a směrem. Tak jenom pozor, ve praktice klavír do ruky to se hodí často stává, pak to bolí předním díkem. Takže vidíte způsob jízdy FIFA 4. Jak už jsme několikrát slyšeli, vlastně za potkání přišel byt, který ovládá denní půlka, protože by to myslím, že změnit, že uplynul časový limit, který byl stanoven 12 minut na sekci. Pokud to bylo které stáhne, tak bohužel je ukázána ze sekce, jenom abyste věděli o další. Právě právě s nimi, že vytahování vozidel se někde zapadlé na půdě a tak dále, tak může probíhat pouze zadek na zadek, nikoliv předek za předek, protože už se nám stalo několikrát, že prostě to prasklo a opravdu hání nám došlo k nějakému zranění, takže to
sekci číslo 7 máme startovní posádku číslo 314, to je právě ta právě tříje, o které jsem mluvil, která se kroutí některým způsobem, protože ten ochranný rám je postavený tak citelně, že není vázán na pevné body vozidla, ale je vázán ve středu před kapotou, před motorem, na střed rámu, a takže tady máte možnost sledovat většinskou, na startovní číslo 314. Nenechte se z vás, ona má sice na dveřích 311, ale ta 311 je přeškrtlá gumovou páskou nebo gumovou pružinou. Na kapotě má startovní číslo 314, a pokud si díváme na startovní Ode čistě se vedou neustále diskuze. Ode čistě máme spory. Já si pořád myslím, že Ode čistě je jeden z těch nejlepších průmyslových jakým jsme v našich končinách vyrobili, jakým myslím vyrobit na té bráně, musí být let po směru jízdy. To znamená, tady ta brána, kterou 314 absolvovala, je vyloženě výjezdová brána. Je jedno, jestli ten auták ji projede popředu nebo pozadu. Teďka vidíte, jak i V6 dokonce má problém s průjezdem této nikoli výjezdové, ale sjezdové brány. Tam došlo k zaknutí u závěrky na přední nápravě a to auto se z toho určitě vydrápe. Ale zase krásná studie jízdy, krásná ukázka toho, jak to auto se dokáže zkroutit. Nikdy nic nepraskal, je to z toho, že rám je limitovaný nebo svařovaný a je dokonce vyroben jako kvalitní československé. Jinak, když se podíváte tady na Malínová, tak tam je to asi jako vyprostíme tam, tak to nám dělali prostě. Který si zapojí do toho. Malínová nebo světě.